Dobrý večer. Co myslíte, že bylo řeknutí zmůžené, kdyby se na jeden den stali ministry školství? Schválně se jich zeptejte a pak to porovnejte s tím, co by udělal 11-letý Jakub, který tuhle možnost dostal. Přál si hlavně méně hodin češtiny a více fotbalu. Ostatně za týden nám to dobíš sám, ostatně ta slova. Večerní radiožurnál. Se zavolím na šovou.